I odpovídám net, babe, okam. Tamhle tu jde ven, ej, okamžitě. Nesnáším zákaz, já tu pipiče, ej. Přesně jako si ty. Takový ty biči, co řeknou tohle to ne. Jedli jsme krevety potom, co jsme dali kardio. Mezi tím, co jsme se bavili, říkala, ať se zas dohodnem. Slyším jen tohle to ne a tamhle to zase jo. Pupič, shut your mouth. Man like lupe, man by rád dojedl. Tohle by fakt nemohl poslouchat celý ty dny. Shut your. Sluchat nějakou hryčkou, bitch, prosím tě klid. Musím být ve studiu tam, vytvářet hits. Listen. Tohle s tebou nechci řešit, ne, tohle nechci. Kde jsiš? No tak, kde jsi? No tak, oka, kde je ta práva? Kde jsiš? No tak, oka, kde jsiš? No tak, pojď. A tvá holka bude mít asi trochu problém s pitím vodky. Kuky. Viděli jsme ji, když jsme jeli z centra botem. Stálky ten ty dělej, bere mi sebou. Jen tak pro prdel, ne. Nechystám venku. Chová se tak, jak požrlý chlap, ne. Taková ta klasická čov, kde doma dostává chlap. Pak to jde ven, zkouší ji tam. Zkouší ji venku, rozdávat slaps. Ne, neskouši na mě, dostaneš zpět. Ne, neskouši na mě, dostaneš zpět. Či, kde jsiš? No tak, ne, kde jsi? No tak, oka, kde je ta práva? Kde jsiš? No tak, oka. No tak, kde jsiš? No tak, oka. Kde jsiš? No tak, kde jsi? No tak, oka. Kde je ta práva? Kde jsiš? No tak, oka. No tak, kde jsiš? No tak, oka.